Dneska budu hrát Brawl Stars, ale s podmínkou takovou, že budu moct používat jenom auto-aim. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud vám dejte tu like, odběr a my můžeme jít na to. Já si dám doma takový laky. Teď konc Kenji, tady to bude podle mě možná výhra. Yes. Jsme v první hře a doufám, že to půjde jako normálně zahrát nějak. A tahle challenge nemusela být zase tak těžká možná. Ale nevím. Tady je Leon, zkusím ho nějak zabít, možná. Jako má 6 powerů, já mám 3, takže úplně nevím. Ten Squeak, ne, já to nemůžu jít, protože mě ten Leon podle mě to Squeaka, nice, hezky. Nice, Bonnie je taky dead. Já si dám doma takový laky. Další hra a snad se tahle povede. Když to bude jednoduchý, tak bych dal jakože víc her. Když to bude těžký, tak budu dát aspoň tak 2 výhry, no. Ale to nevypadá zase těžce. Se budou ty emsky docela. Ne, já nemůžu asi mířit. Co to je? Oh my god. Tu koletu zabiju, doufám. Dobrý. Další kill, nice. Dělám jako docela dost skillů, takže a ten auto aim jakože je docela špatný, no, někdy. Mám 8 powerů, no tady jsem asi, nejsem mrtvej, nice, hezky. Nice. Mám tady další 2 killy. Tahle ta hra by mohla být výherní, doufám. Tak jo, top 2, teď konc Kenji, tady to bude podle mě možná výhra. Yes, výhra. Další hře. A snad tahle hra bude výherní jako ta minulá. A z toho Spikea docela bojím, jakože. Yes, zabil jsem ho, nice, hezky. Pokud byste chtěli, tak si se mnou můžete někdy zahrát. Nice. Šuté. Tady to. Zabiju. Ne. Kamo, nice. Ne, ten Rick. OK, nice, dobrý, další kill. Tohle ona bych se rád zbavil. Tohle ona bych se fakt rád. Nice. Teď máme El Prima a to nemůžu vlastně. Dobrý, ten auto je mi někdy fakt hrozný, jakože lidi. On na mě skočí, doufám. Ne. Yes, další win, hoši. Jež ty kras chudák tata. No way. Ne, nechci umřít, nechci. To si děláš srandu. Research. OK, tak jako, ten je docela silný, já nevím. Jakože, kouk. Nice, hezky zahraný docela. Už jenom potřebuju
Prosím. A nebo to tak. Ale ne, aby oni zabili mě. Kamu? Však ona byla. Ne. Ne. Škoda. Ne. Kámo, El Primo, nechoď po mně. Nice, mrtvej. Cože? Ta týpka je tak silná. Ještě abych nezapomněl, tohle video jsem celý streamoval na Kiku, kde se jmenuji Matej _96, takže pokud byste tam chtěli přijít, budu moc rád. A zatím čus.